Ahoj, já jsem Nikol. Ahoj, já jsem Alexandr. Jsme zakladatelé projektu Zázrak dřeva. A výherci soutěže dáváme milion od O2. S přítelem máme už přes rok malou dílnu jménem Světlorit, rytí světlem. Zabýváme se výrobou personifikovaných dárků na míru. Momentálně zkoušíme Braillovo písmo pro zrakově handicapované. Projekt Zázrak dřeva jsme s přítelem vymysleli proto, abychom se pokusili pomoct a řemeslo gravírování využili k dobrému skutku. Já se věnuji komunikaci s klienty a propagaci. Já funguji především jako technolog, protože zkouším nejrůznější materiály a objevuji nové postupy. Podnikáme teprve krátce, ale nejvíc pyšní jsme právě na tento projekt Zázrak dřeva. A to právě proto, že spojuje naši vášeň s něčím užitečným. Rádi bychom rozvinuli náš web a e-shop a právě díky projektu Dáváme milion od O2, to bude mnohem snazší. Dělá nám to opravdu velkou radost a doufáme, že tím pomůžeme někomu, kdo to opravdu potřebuje.